Já vás taky všechny srdečně zdravím na krásnému výročí 100 let radnice, nebo magistrátu, je to radnice, že jo? Gratuluju k výročí. Já jsem se sem moc těšila. Teď jsem právě dávala jeden rozhovor do novin a ptali se mi, jak jste se těšila. Říkám, no strašně, protože jsem v prosinci udělala pár vánočních koncertů, od té doby jsem nespívala a musím říct, že jsem zrušila své rozhodnutí vůbec nekoncertovat. Protože mě to strašně chybělo. Vy jste mi chyběli, kapela mi chyběla, pódium mi chybělo prostě a energii, kterou vydám, ty jsem měla nadbytek. A nevěděla jsem trošku, co s ní, tak teď vám ji předám. A prosím, abych trochu víc pijána do odposlechu.